A konec, sakra. A ještě jednu. Ještě znáte... Vychodila na Bělej Kaťuša, na vysoký na Bělej Krumzovi, která světali jablní kruši, napili tu mali na brekoj, vychodila na Bělej Kaťuša, na vysoký na Bělej Krumzovi, a vychodila Kalinka, Kalinka, Kalinka moja, kaka moja, Kalinka, Kalinka, Kalinka moja, ej, a oni nám stačí. Máš už dost Irka krep. Vyje, Žabec River Dance. Stavej, já nemůžu stát. No, musíš, pojď. Irish Dance. Jdem. To je dobrý. Nemáme hudbu. A tady budeme označení, na tam je oskurvený, ale já bych mu to rozbil. Já myslím, že ne. Já se do toho podívám. Mám mu do toho flaknout. Co to na mě čumí? Ale vy to nějak střídáte. Pivo. Děkuji. Děkuji vám, podíváme přítelky. Vašku, ty musíš být taky zvyčněn. Udělej nám hudbu. On tě natáčí, tyjo. Udělej nám hudbu, normálně nějakou irskou. Irskou? Irskou. Já znám úplně kurva dobrou irskou hudbu. Na mobilu, ne? Tome, máš irský? Ne. To je škoda. Irský nebo asi irský? I'm shipping up to Boston. Ale to je kurva. Dneska. Hej, a znáte...